Jdem. Jo, může. Yes. Takže má armáda byla pobita a možná i poblita. Bezmocně padly před tvou mocí. Mohl bys být pro naše účely dobrý spojenec. Bohužel, ta doba, že to bylo možné, již minula. Ale životy mých oddaných sluhů a otroků nebyly utraceny nadarmo. Dali mi čas připravit si pro tebe malinkaté překvapení. Takže se připrav na svůj konec, bálu v spoloženče. OK, to jsem zvědavej. Co to kurva je? Hodně okay. Sendai. Je tam cool. hodně Sendai. To je hodně hustý. Akorát taky teď se jim sunda, co? Asi do ní prosím jít. Mazec, to je hustý? No. Zkusím takhle. A takhle. Give me some direction. To se zneviditelně, fuck. Stihla to vůbec? Teď ti to trefilo? Ty co slyšel, jak to... No jo. Mám pocit, že to je jako trošku... Ne, jo, to je... Jakože, fakt to stihla. No. What? Ne, já už to chápu. To jsou nějaký její verze, my jsme už na tu první zabili a teď budeme muset zabít 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 krát ještě. Jasně. Že tam je ta nahoře mrcha teď. To se mi taky líbí, to je dobrý nápad. Takže už víme, jak se bude bojovat s Ordem, až vysaje srdce. Dost cool. Dost cool, počkej, tak já i tady... Klidně se opauzu, až budeš jít, jo? Jo, můžeme. Promiň. Ne, ty vole. Hele, už víme, čeho se Jaira bojí. Vos nebo much. Má asi fobii z mucha nebo vos. Bacha, tamhle jedna vpravo dole. No a taky ze zadu. Jo. Ty to je mágině. Magini z Minska si cíkne za chvilku, ale to nevadí. Koncela překvapuje, tady je širo. Já nic nezakouzlím, ty vole, no, tímhle. To právě proto to existuje, že jo? No, protože na ně to moc nefunguje. Moc ne, no. Meteorický rally, to asi všichni chcípnem. Minsk už je mrtvej. No tak Minska rozsekali ty drohové, že jo? Minsk ani nepohnul, že jo? Vole. To by byl pekelný démon, okej. S tou Irene, že by to šlo nějak procnout tu krávu? Teď už jo, když mi nechcípne do té doby. No, to je fakt. Takže tady je to alečko, takže ona u toho možná... Ty vole, tam překáží ten démon. Cípla. Je to kráva. Jdem znova. Ne. Jo, počkej, ona se úplně vypařila. Jo. Ježíš, to je, můžu to říct nahlas? Jo. Taková kráva. Takže... Víš co, kdyby se nevypařila úplně, tak řeknu dem, vle, to nějak dáme na takovou tu hrubou sílu, že jo? Tohle je dobrý, ale, mě baví ale, fight. Jako, mohli jsme ještě při nejhorším si udělat portál zpátky do té bálové sféry a třeba si zavolat na pomoc nějaký jiný kousek. To je pravda. To by bylo vtipný.
třeba Jona Jonsena, to je iluzionista zloděj. A má vtipní hlášky. Myslím, že jeho... co je v češtině turnip? Je to řepa? Turnip. To zelenina, turnip. Tuřín, děkuju. Má vtipy o tuřínech, víš? Aha. A hlavně každý si stěžuje, že smrdí po tuřínech. Jo, to je taky pravda. Vždycky se snaží ukrást Minskovi bůha. Ježiš, to je skvělý. A když na něj klikneš, tak víš co, taky ty reakce těch, když na někoho klikneš, tak je to yes, tak většinou každá druhá reakce Jana Jance, než na něj klikneš, že si ukrkne. To je skvělý, ty vole. Shangi, čau. Vítám tě tady. Mimochodem, Shangi, pošleme prostě na tebe adresu. Teďkom dávám sabům na týru dvojice, trojice nějaký dárky, protože od března tady bude fungovat trošku jinak, tak mám pro tebe komiks Marnusa Calgara. Já jsem nabuffovaný až, můžeme to zkusit teď. To si nevyhrál, ale já to budu od března dělat tak, že se bude losovat... Promiň. Říkám, máš počkat, ty... Já myslím, že to totiž už máš, tak to se omlouvám. Ne. Tak ještě to, já jsem to click save, tak to můžeme ještě loadnout, jestli chceš. Ne, tak ti to předám osobně, OK. Tak mi přišlo vlastně jakoby nefér kvůli subům na vyšší týru za tu dobu. Tak jsem to chtěl nějak jako aspoň nějaký dárek dát. Víš. Takže ti to pak předám. Hele, tak ona fakt zmizela. No, ona se hned přemístila tam tý první čůzy. No, jo. Hele, nicméně s Airy. S Jaherou běžte trošku na stranu, já tady se Saravokem zůstanu vzadu. Tedy už vím trošku čít, že tady prostě bude... Jo, chápu, kam měříš. Jasně. Tak aby tam prostě zůstal někdo, kdo prostě tu může do toho... ...a fightit. Tohle se to půjde rychle. Třeba jí dáš teď jako. Ta odolná, ty vole. Jo, já se koukám, ty jsou nějaký zlodějové, možná tady bude klerik, ale tam víme, že ten mák je otravnej, že jo. Ta mágině se probudila, jo? Já jdu hned procnout. Okay. Tak já běžím hned se Zugurgem na ňu a ještě mi pomůže tady někdo s tím Saravokovi, aspoň třeba Jaira. Třeba poposud někde stála popodal s healem, kdyby náhodou. Tak, já jsem nakliklej, můžeš to odpozvat, chceš? Drž. Můžeme, 3, 2, 1, teď. Yes! Paráda, a já jsem jí asi hitnul, ale nevím, jestli to něco udělalo. Chceme jí hlavně trefit kvůli tomu time stopu, ten je nejhorší. Což o to, ten time stop jen tak jako nevadí, když tam se jim takhle poblíž a když možná by musíme tím... se spíš sprednout, jakoby kvůli těmu meteorickému roji, že jo? Já jdu s Lukou bych bejte ušel trošinku jakoby tam k směrem k Jahéře, aby třeba... Jo, já tady jenom tebe. Něco, tady jenom něco dělám, ale... Jsi trefil, ne? Ne, je nezraněná. Fuck. Nevidím. Saravokem budu hlídat. A moc pěkná hudba, by the way. Jo, je superová. Taková ex Conana trošku. 3, 2? Za Schwarzen Egrem. Teď. Jo, to že jsi trefil, ty vole. Okej. Je svině. Čilo to. Teoretický roj na Zugurga. Na tebe, to je super, to je super. Tak to udělej pod sebe, tak to je potom čípec na hodní kráva. Mě došel berserk. Ty se hezky, Shangi. Toho démona, prosím vás. Já nemůžu na to, jo.
zase, já se debuffnu. To mrtka. Dobrý, démone dole, děkuji vám. To půjde, to půjde. Jo, jo, jo. Pojď, Sarebok, trefí. Trefí. Yes, yes, ještě jednou. Jo, ono jí to, ne, ono jí zabíjte nejím metodický roj. Ne, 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 ne. Fuck. Ne, doufám, že to nepovede. Asi jo. Vypnu jsem jí. Máme teda ten, ty vole. Labirint. Bacha, další? Já to vidím, a Sarebok dostane labirint, takže... Okej, okay, to nevadí. Já jdu s Jahirou doleva nahoru a budu to krejt? Já běžím se zvukujem to na ty druhy. A z Vinské budu střílet do té dolejší Sendai. Když tak s Jahirou běž do té Sendai. Já jsem... Sendai to, tam, to tam doběhneš? Já se dobře. Snažím. Tak jo, tak jo, tak jo. A to odpauzu rychle. Mě zumřela Eri. Fuck. Tak jak zabil kdo? Nevím, nějaký prst smrti dostala. A Sarebok je teď v mejzu, no, takže... Ačkej, tyhle. Tak tady rychle zkusím. Vymlátit. Jo, já už vím od koho, tady je kouzelnice u mě. Aha. To jsme v prdeli. No je, jo, no, protože není vidět. Jako je vidět jenom to její ochranný... Říkám nápad. Je drž. Kolik ještě zbývá? 1, 2, 3, 4. Vydrž. Jo, jo, neboj. Já jsem teď použít tvojí hlášku, je tady hodně lootu, ale pak jsem si uvědomil, že umřel. No, no, no. Neodpauzoval mi to, prosím, já se musím... Jo, promiň, promiň, teď kont... Já nemůžu mít zbroj, jasně. Tady... Ale můžu si nazvat boty, tak to dává dokonalou logiku. Ještě pryč vlastně. No, to nevadí. To je strašně špatný, že Sarebok pryč ještě. A ono to je podle inteligence. Sarebok má inteligenci 17, aspoň nebo tak dlouho trvá do prdele už. Počkej, já tady aspoň něco zkusím. Já se jenom nechal od pauzu, děkuju. Ne, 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 teď prosím ne, hlavně, teď já mám... Já jsem se odpauzoval, aby jsem sjel toho berserkra, jinak jsem se dal pauzu. Teď mi chvilku vydrž. Tam je to, co po nás půjde, to je asi další fighter, tý Sendai. Pak tam vidím zlodějku, možná další mágyni nebo kleričku a potom asi nějaká střelkyně. To je dobrý fight, ale jako. Je skvělej, to se mě baví. A je to dobrý nápad. Někomu musíš dát několikrát v jeho obrodách, je úplně úžasný. Já si, víc, si myslím, že až zabijeme ty sochy, tak možná budeme ještě muset zabít jí. Tu jako finální, já si taky myslím, to bude cool, no. Protože ona se hned přesunula do té první, takže vlastně ona jakoby, přeskakuje se svojí duší ze sochy do sochy. Hele, já jsem obnovil Aerie a trošku krkolo mě, ale obnovil. A když tak odběhni k Minskovi a... Vyzkusím dát prst smrti na tu kouzelnici, jenom jestli jsem mi povedal, zkusím to, jo? Ty vidíš? Jo. To je zajímavý, jako u tebe to je divný, já mám pocit, že to je nějaký bug, jako no. Musí být bug, ale já jako tebe vidím. Tak 3, 2, 1, teď. Teď nám Jahira hodně pomůže, no, s tím jim tankováním. No to nedělá nic, aha, tak nemůžu. Je, počkej, tak já zkusím aspoň takhle. Moment. Podělej. Ne, mu to neudělal, sakra. Jo, už. What? Aha. Ustupte za Minska. Jo. Hoď po nějaký střední heal, jestli máš tou AD. Já si vyhealuju... No dobrý. Nebo vyhealuju Jahiru rychle. Já to udělám. Někdo umřel jsem vzdal. Nevím.
Ne, kurva! Ten basemu spell. Posral jsem jej trošičku vedle. Ale využij to, že Minsky ještě chvilku tankuje. Tankoval. Tyva, ale mohl by se už vrátit ten Saravok, už mi to docela jako... Já se nemůžu dostat se na toho šulína, protože mi překáží ta magie a ji prostě nemůžu trefit. Můžu tam hodit fireball, nebo tě to zabije? Kolik máš odolnost na oheň? Hoď to tam, vůbec se na to, ne, vůbec se na to ptej, hoď to tam. Ah, Saravok se vrátil! Yes, yes, ty vole. Kurva. Uteč, uteč, uteč. Mi to nebere. Potion. Dobrý. Rychle uteč. Ber mi ten potion, ty kokote. Dobrý, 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 už na tebe nekouká. Čej. Ty bude přísný. Ještě trošku tady mám takový mikromanagement, že musím fakt pauzovat jako jednu za druhou. Já taky. Já se nemůžu hnout s tím zůkurkem, mi tady prostě blokuju, já se s ním nemůžu ani yes hnout. Hej, já tu mrchu prostě nevidím. Ty, ta nejde. Ne, já fakt nemůžu, já tam fakt s ním nemůžu bojovat. Jsi to dokonce zpomalený, jestli se napletu. Tohle vidím dokonce i na lektvary, budem se používat, tyhle. What? Okay. Jasně, tyhle, že zpomalený čas. No, a Zuburk přišel o všechny veškerý ty, bo. O veškerý berserkry. Já ji tady prostě fakt nevidím, já to je fakt asi nějaký zabugovaný, já nevidím ani jednu tu mágini. Tady tu Sendai taky nevidím, nebo ji vidíš? Jo. Já ji nevidím. Ale nemůžu na ní kástit, takže jakoby je to správně, že ji nevidíš podle mě. PTSD místnost, státlo jsme to na hojky, je to skvělý. Ty vole, pryč. Já se ze zokrukem dostanu pryč, tak skrýnač. No, hustý. To přebě tam blokou, že jo? Se tam budu muset vysekat pryč. Prosím, neodpauzoval mi to. Promiň. Jsem takhle. Můžeš. Sype, ahojky. Fucking hell, ty vole, Zugurgu dělej, ty vole, ha. Unavený všichni, ajo. Nám všichni chybí. Tě, tři, vole. Ještě nějaký, který spely? Žádný nemáš. Počkej, počkej. Já si se dám po nějaký. Počkej, ještě mi chvilku počkej. Ne, to je jenom tohleto. No? Co se zase kurva vyvolává? Frita, vole. Okay. Což jako by možná i mohlo znamenat, tak nechci to tak říknout, ale možná jí docházejí spely. Takže by bylo super, jako já si jenom potřebuji přehodit. Já se jenom nakliknu na ní rychle, tak můžu si dělat svoje. Třeba to, já na to i tak až tu. Já jdu na ní. Rychle jí vypnu, do ním, jestli... Yes! To bylo skvělý tohle. Ale jo, dostala. Takže neza... Perfect. Jo, sotva zraněn, ale dostala. Perfektní.
Já se mi se nelíbí, co to koutíte, ty vole. Dostáváš damáž, čověče. Teď by nebylo dobré, kdyby ti chcípnul ten tvůj. Já vím. Díkej. Hele, umři s tím ifritem, tu už mi taky docela štveš tady s tím bohněm. My si nemůžeme trefit do tlustý čůzy. Yes. Já se ještě podívám, jak to usad voka. Yes! Yes! Vydrž mi a já teď potřebuju... Zhyň ty mrcho! Už ale... Jo, dostala teď, víš? Jo, jo. Já tady dělám taky mikromanagement. Já vidím, neboj. Já to mám na druhém monitoru. A se potím s tebou. Jako mě už došlo všechno. Jahera jako nebo Minsk? Koho mám resnout? Okay. Tak Jahera má spely, že jo? Má, no. A může chvilku tankovat. Já tím můžu získat maximálně chvilku času, ale bojím se, že se možná oživí ta meta zlodějka, takže možná rychle potom pryč. Jako já zkusím tam jako rychle naběhnout nějak. Hele, ten má je poprvé, co mi došly i všechny vedlejší ability, jo. Já taky mám už jakoby vlastně dozvit plitváno, no. Ani ty válečníkovský ability už nemám nic, ty vole. Já se přiznávám, že když to teď prohrajeme, tak chci říct, že to je, ne, chci říct, že to je nejlepší fight v Baldur, co jsem když zažil. Jo, v takovém městě. Extrémně nadšený. Jako komplexní. Kurva, co ona měla nablízko, to tady nemůžu najít. Ale beru to pozitivně, že ty dva variory, co měla, bych cíply. Cíplý mák je první, teď tu bušíme druhýho. Támhle to fakt vypadá, že to má luk, ta vpravo u Airy, a támhle to dole je zlodějka. Mm-hmm. Takže mrk mrk, ta jediný problém, který tady asi vidím, než se to tak řeknou, tak je ten zloděj, protože ten se může zneviditelně udělat asasina a zabít tě na IK, že? Že proto, až ta mrcha chcípne, tak já prostě poběžím s Zuglukem, co nejrychle je to Tři. Počkej, ještě chvilku. Ok, takže jedna. Ne, přesně. Ježiš. Můžeme, 3, 2, 1, teď. Takhle běžím dolů, jo? Fuck, ok. Takže se rozdělím. Takže jenom se Zugukem běžím na tu sebe. Ne, ty nebudeš střílet, vole. Zapomeň na to. Pak. Asi ti bude po ní. Dobrý, mám jí. Perfekt, já na ní taky střílim. Já tak rád ty vole. Počkej, teď se neviditelně nebo jsi zabil? Ne, ona se portla tam nahoru, tam kde byla ta první. Už ji vidím, skvělý, díky. Jdeme rychle od pauzu. Dobrý. Ale pělek, pane, to dobrý. Je pod tlakem. Super. To nechci zakřiknout, ale myslím si, že to nejlepší, co do nás hodila, už jsme zabili. Já jsem tady kástil, ale nepovedlo se to? No, ona ti dala damage asi, no. A taky jsi unavený. Tak jdem. 3, 2, 1... Jo, tohle to budeš dělat, ty mrcho, ajajá, okej. Okay. Jako? Ty by se fakt možná sezděl ten minským střílením, ale... Takhle, ona je docela cool, ona mi jde vždycky potom to kást. Jo, yes! Má, bylo. Kámo, tady bude lootu, vole. Můžeme prosím Jahera pomoct Servokovi? Jdu tam. Jaký heal? Ty máš. Jo takhle, já jsem teďkom teda castil něco, ale tak... Tak nevadí. Prostě jakkoliv pomoct, protože 3 asi teď nedám.
Leda by se fakt povedlo. Tak já ti spíš půjdu pomoct, já to zruším. OK, dobrý. A ne, pojď. Jedeme. 3, 2, 1, teď. Já se ani nenapiju, ty vole. A to nestihnu. Fuck. To je fuck, no. Já tam dávám ten největší heal, co umím, ale já ho nestihnu, on je dlouhej. Jako já mám nakliky ten poťák, ale ono prostě nepije, protože ho furt jakoby švihej, že jo? Tak jdem. 3, 2, 1, teď. Jo! Yes. Oh. Teď si drž palce jenom, aby ti to nedali rychle. Yes, ty vole! Jseš up celý, kámo. Díky, ty vole, kámo. Poplesk, vole, to bylo za minutu 12, vole. Já jdu s tebou ti pomoct. Spod na dálku. Dobrý, jeden je smazaný. Ty krávo, on nice, to dal nice, podruji nice, na sebou. Nice. Ale rozumím, že jak je to stupidní, má to 10, má to... Je, počkej, 25% umělé, okej. Yes. No fakt, že jo, ty vole. K čertu s tebou, Luko! Sochy vypadly, něco takovýhle tam bylo. A něco takovýho. Jsem dal nestih. S Jahirou asi na Sendai. Jsi docela blízko. To svýho, takže... Jo, pryč, neviditelnost? No. Jo. Máš? Mám. Nebo dělám, mám tě potělat? Ne, mám. What? Tady jsou nějaký další zmrdi. Neviditelný stopař. Tak to je v prdeli. To asi děláš, prdel. Tak to jo. Nedá. To je asi konečná, ale nechci to zase tady malovat čerta na zeď, ty vole. Tak. Ne. Tyhle, tohle jak dát? Hustý. No. Kamaráde, nevím. Nějak zázrakem dole, tak čeho nebo žijíme, že? No, ne, no. Vole, je přísná. OK, respekt. Ale to je dobrý. Nevím, jestli jí dáme, čověče. Jo, já jenom musím úplně vyměnit spely. No, nejsem si úplně jistý. Já si myslím, že... Na, nebo na po každém portu vyvolá nemrtvý. Což to je ještě plný... Já mám ještě takový ty proti nemrtvém, kde nemůžu házet. Jenom to musím být připraven. Tak jo, takže... Antemu děkuju za darované předplatné. Táto Vosmetaně. Česté, mockrát děkuju. Táto Vosmetano, užívej. Díky, Antemu. A máme sázky, které nevidím. To je hustý, já fakt nevidím vůbec nic. To se všechno rozpadá. Tak asi jsou to sázky, jestli to dáme, hádám, ale... A myslím, že to ten pokus asi nedáme.
Já myslím, že to ještě možná pár bude trvat. Jo, jako jo, ale bude to ještě asi pár trvat. Jako viděl jsi, kolik na sobě měla těch Mirror Shieldů? Mhm. Je úplně stupido, ty jo. Mhm. No, ty vole, uvidíme, no. Takhle. Teď tady budeme potřebovat určitě... Já aspoň nechodili ty drohové furt, ty vole. Budeme potřebovat hmyz. Tak tady budeme potřebovat tu driádu, ta je dobrá. OK, ale ten spěch asi nekouzli. Ne? Proč ne? Protože teď skončil efekt a jsme vyčerpaný. A když to na nás zakouzlím znova, že bych nás v tom pořád udržoval, mě napadá ještě. Nevím, ale jako unavenej je blbej efekt. Jo, hele, tohle z toho používají, tak to bych mohl používat taky, ne? Mě tak přemýšlím. OK, sami jste to chtěli zmrdit. Tak a...